Takže ahoj všem knihomalům, já vás vítám u nového videa a toto video bude naše čtvrté, závěreční. Původně jsme chtěli točit tři, ale protože jste nám napsali krásné otázky, tak hod, točíme ještě jedno video. Na škaredy neodpovídám. No. A ty otázky, jak jsem se koukala, vlastně psali jste pro Danušku otázky na Instagramu a na Facebooku. A jak jsem se koukala, tak jsou to hodně otázky, které jsme už řešili v těch předchozích videích. Takže pokud jsme to řešili, tak to jenom nějak tak ve zkratce můžeš říct. A jinak se můžete kouknout na ta videa, kde to Danuška rozvádí víc. Takže když se bám na Instagram, tak třeba je tady otázka. Jestli čteš knížky ve svém volném čase a jaký žánr knih máš nejraději? No, volného času mám dost v práci, takže čtu především literaturu, faktu, cestopisy a tak dále. Jaké jsou tvoje koníčky? Ptá Terka. Terko, ahoj. Já moc ráda čtu knížky. Zajímám se o operu, zajímá mě speleologie. A Titanic snad ne? No to je to hlavní, to jsem chtěla dát jako zlatý hřebík. A má kočičky doma zachráněné. Kočičky, máme 6 kotiček, včetně bezdomovečků 3, takže jo, no, koníčku je strašně moc historie. Takže stíháte to dosáhnout, no tak ale zase chodíš jo, pozdě spát, tak ono se tak nějak... No nevím, jak to stíhat, no ano. Tak, další otázka, s kterou knižní postavou se nejvíc ztotožňuješ? Se sebou samotnou, jako Janou v Uvězněný. To jsem psala podle sebe. Takže kdo říkáte, že Jana vám lezla na nervy, nepřejte si mě. A to říká hodně lidí, promiň. Já vím. Ne, já nejsem zas takovej úplně... Až tak moc, ale když jsem však nakladla tady domlouvat, že to vydá, tak on si opravdu myslel, že to je o mně. Takže to tak další otázka. A kniha, která ti změnila život? Jestli nějakou takovou máš? Teror. Od Teror. Simonce. To Simonce. Jsme taky už řešili v nějakém předchozím videu. Ten byl velmi důležitý a to prostě jsem říkala, takhle chci psát. Jo. Takže inspirace je obrovská. Další otázka. Jak jsi přišla ke psaní? Jaká kniha nebo hlavní postava tě nejvíce ovlivnila? No. Chvilka a pětí? No. Uvažujeme? No, bude to asi hodně vtipný. Ke psaní, jak jsem přišla, že jsem chtěla psát. Takže to jsem se naučila, už to jelo. Ale co mě tak jako... Prakticky ke všemu nakoplo, tak jsou prostě rychlý šípy. Nesmějte se mě, já jsem je vrtala, opravdu, já jsem je měla při stejně, já jsem měla dokonce na spaměti, jsem byla schopná odříkat záhadu Hlavolamu zase čtvrt knížky, prostě z paměti. A to prostě bylo dobrodružství, tam se jezdilo do jeskyní, tam se lezlo po skalách a já jsem prostě tohle všechno chtěla zažít, takže to bylo to hlavní. A když někomu jako pomáhají, což mě teďka zajímá třeba humanitární pomoc, takže jo, no, rychlý šípy. Tak další otázka, kdo je tvůj nejoblíbenější autor nebo autorka? Nejoblíbenější je asi Dan Brown, ačkoliv některý ho teda rádi nemáte, ale mně se líbí, jakým stylem píše. Já myslím, že většina lidí ho ráda má. Jo, ale jsou tací, který jako prskají. Třeba moje mamka ho zase tak moc nemusí, konspirační trilery, no. Rowlingová ta mě naučila psát, aspoň něco, takže jo, já si od každého beru něco. Kinga samozřejmě miluji, když já se u těch jeho hororů nebojím. To bych měla říkat. No, ale zrovna jeho knížka o psaní, to je naprosto geniální. Všem začínajícím doporučuji pokročilým. Začínající na to bude hledět, že se zbláznil. No. Další otázka. Inspiruješ se psaním, nebo takhle, inspiruje tvůj život tvoje psaní? No, Uvězněný byly napsané jenom proto, že moji šéfové byli potvory. Já jsem měla... Dobře. Perfektní zaměstnání, moc se určitě dívajte, jedno. Oni ví, že tam jsou. Já jsem měla perfektní zaměstnání, ale prostě dva šéfy, kteří byli proti jakýmkoliv dobrým nápadům a prostě všechno, co člověk vymyslel nebo chtěl změnit, tak to prostě smetli ze stolu. Jako s paní jsme celkem si jako padli do oka, ale s pánem jsme se pořád hádali. A jednou jsem jela s tím šéfem, mě vezl autem přes Brno a zrovna byla širená kolena, tak jsme jeli asi 20 minut. Tak během té jízdy autem jsme se dokázali tak úžasně pohádat, že jsme si popovídali všechno, co nám na sobě leze krkem. Ty jsi takový konfliktní typ, jakož se hádáš klidně, jo? No ne, on začal. Já jsem se přidala.
Ne, já jsem cholerik, to je jasný. Ale prostě všechno jsme si vyříkali, jako na co si máme dávat bacha, co víme prostě, že tady je naše mes a tady už prostě vybuchnem. A já jsem vystoupila z toho auta a říká, a já napíšu knížku, protože jsem zrovna přečetla Průnik do podsvětí, což byla úžasná kniha, ty někde ležela. Jo, tady. No. Můžu dát. Průnik do podsvětí, to ukaž. To je naprosto úžasná knížka o objevování jeskyní. A protože jsem žádnou zrovna o objevování další nenašla, ta byla první knížka za 39 korun, myslím, nebo 20 korun, tak jsem si říkala, jestli ji napíšu. A zrovna tahle poslední inspirace byla ta, že jsem si říkala, a jedněmi z hlavních hrdinů budou moji šéfové. Takže Třeštíku a s Pospíšilem, to jsou moji šéfové. No. A poslední otázka z Instagramu je, v kolika letech jsi zjistila, že psaní je pro tebe vášení a že se tím chceš živit? Ve 13 letech jsem prostě o sobě prohlásila, že budu spisovatelka. A pak už jsem prostě proto dělala všechno. Ale já jsem nechodila do žádných kurzů psaní, já jsem prostě opravdu psala těch 23 let, než jsem se dopracovala k tomu. A zajímavé je to, že Danuška, což taky, jestli jste viděli předchozí videa, tak to víte, tak zajímavé je to, že ona píše rukou a teprve potom si to v počítači vlastně přepisuje, dělá korektury. Což myslím jako, že docela zajímavé. Mně by asi upadla ruka. Já ne. Dobře. Já myslím tak rychle, jako píše moje ruka ručně. Na počítači bych psala moc pomalu. Ano. Takže já myslím jedno slovo za 3 vteřiny. No. Půjdeš na malém procházku? Když tam není moc velká zima, tak jo. Tak a my se přesouváme na Facebook, kde jsou taky nějaké věci. Jako první tady máš vzkaz od Irenky Gregorkové a mě se sekl mobil, což je klasika. No, je tady vzkaz od Irenky Gregorkové, kterou já teda znám i osobně, má úžasného pejska a je to strašně fajn paní. A ona říká, že se těší, že to bude jistě super video a že od tebe má obě knihy, které jsou na fotce, to je tam. To je úžasný. Ale že jsou ještě nepřečtené, takže bude dohánět. No. Zdravím a děkuju, to je úžasný, super. No, dál tady máme od Edonky dotaz. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější knihy? No, takže můžeme, vlastně Danuška už je ukazovala. To nejsou ony. Aha, dobře, pardon, neukazovala. To mám jako ty, co tak jako jsou takový důležitý, ale nejoblíbenější knihy jsou ty, které jsem četla víckrát, takže Teror. Teror, ten je jasný, akorát ten mám digitální. A třeba Teror, když je to fakt bychle, za jak dlouho si ho přečetla? Poprvé jsem ho četla měsíc, po druhé asi 4 dny. To už jsem se do toho teda vrhla a to jsem četla, ale tohle je pak třeba Remarka, 3 kamarády, to miluju, to je úžasná knížka, to jsem četla už 3krát. Anděle a démony, prostě to mě úplně navnadilo na Browna. Já totiž mám ráda tady ty teorie, jako vystudovaný latinář prostě miluju to bádání a tohle, takže jo, třeba tyhle. Dobře, další otázka od Dominika, kterého zdravím, protože vím, že často píše. Tak dotaz, kolik máš přečtených knížek, takhle, přečtených? Je, tyjo, teď jsem to viděla, nějakých 560? Nebo jo. Co já tam mám na databázi knih? Já třeba vůbec nevím, já jsem to úplně měla. Já si poctivě píšu, jo. Co mám přečtený. No, další Jančka. Zajímalo by jí, kde, v čem nebo v kom bereš inspiraci a jestli jsi už měla nějakou tvůrčí krizi a pokud ano, tak jak jsi nabrala nové nápady a postřehy. A to je zajímavá otázka, protože to jsme tady spolu ještě vůbec neřešili. Tvůrčí krizi knihu vlastně, ano. Tak se rozpojili. Přátelé, momentálně jednu mám. Ne, tak ono to, že naše videa jsou tak strašně dlouhá, že prostě povídej, to už jedno. Jo. Jenom aby se to nevybilo, no. Ten můžeme jít po v čem a v kom, no tak většinou v zážitcích, takže zážitky z jeskyní prostě se promítly do toho. Pak v kom? Strašně moc ráda používám lidi ze svého okolí. Mm-hmm. Takže už pár lidí skutečně ví, že tam jsou. Jedna historka byla, že jedna kolegyně, když jsem pracovala u těch šéfů, tak tam vystupovala, nebo vystupovaly tam dvě, které pracovaly poblíž. Obě dvě byly blondýny. A ta jedna mi extra lezla na nervy, protože to byla taková ta hihihi, tiu, jako taková ta přesná, jako taková ta městská, která chodila jenom v podpacích. Do jeskyně byste ji nedosáhli. No to ty, když by tady někdo přišel, tak by to možná mohla říct teda jíce, protože ona tady má nové šaty, má tady náhrdelník, tady všude šperky. Přátelé, já vám tam dám sválně fotku, jak vypadám, když vylezu z jeskyně. To fakt, jako to byste mě nepoznali. No, jo, no. No, sestrce moc ráno tam nelezu. Takže krize, ano.
No a já jsem ji tam prostě hodila do propasti, protože mě lezla na nervy. Pak jsem mi to druhý den oznámil, ona řekla, že s tím nesouhlasí, že mě bude dělat teror, tak jsem tam musela hodit tu druhou. No. Takže v uvězněných, tam máte jeden moment, kdy oni si myslí, že zemřela jedna, a ve skutečnosti zemřela jiná. Tak to je tento moment. Bacha na používání lidí z vašeho okolí, může se vám to stát taky. No, ale takže inspiraci a nějaké další knižce, už použiješ mě třeba. Třeba jo. Já bych chtěla být třeba nějaká postava, která umře tam. To třeba, že se obětuje pro někoho. Hm? Tak třeba budeš někde na Titaniku. Někoho, jako. Ano, bych mohla zachránit nějakého pejska. To se na Titaniku blbě zachraňovalo. Takže to asi moc nepůjde. Napiš nějakou, prostě napiš nějakou vyvražďovačku a bude to... No. Vyvražďovačka, jestli chcete, nebože to je co jiného, jestli chcete, aby napsala Danuška vyvražďovačka, napište do komentářů slovo vyvražďovačka, tečka. Přátelé, já je neumím, ale to nevadí. Ne. Si vážně donučíme jí. Ale fakt. Uděláme jí prodej. No, kupte si to všichni. Mm-hmm. Třikrát, ale za to jich nemám. No to nevadí, ale používám třeba i postavy z knížek, postavy z filmu a tak dále, takže prostě, když jsem viděla ve Skleněném pekle, jak Steve McQueen hraje toho velitele hasičů, tak to je prostě žán napsaný v uvězněných, jo, mm-hmm. Například. Mm-hmm. Takže jo, a krize, to je velká ta, ale mě už ty krize teďka přestávají tak jako drtit, mm-hmm. Protože u vězněných byly dvě krize, u Mombasy byla jedna, která trvala 7 měsíců, přátelé, takže jako ta byla dlouhá. To jsem teda myslela opravdu, že to nedopíšu a to jsem dokonce tu Mombasu psala dvakrát. Mm-hmm. Původní verze byla úplně zamítnutá a nakonec se teda část použila ve druhém díle. Takže jsi prostě úplně upsala ruku. Jo, pak už jsem to opravdu zapsala za pár dní, to bylo těch 98 hodin. Ano, no jsme ale, přátelé, když dostanete krizi, tak to prostě neřešte, pište něco jiného. Mm-hmm. Já jsem dostala krizi u Mombasy, potom ještě jednou. To, když jsme lezli na Olduiny Lengai, což je taková velmi speciální sopka, a jednou jsem říkala, tyjo, nevím, co mám psat. To říká, no nic, tak přeskočíme, tak jsem přeskočila, napsala jsem celou keňskou část a pak jsem se to vrátila do té Tanzánie. Takže já jsem prostě věděla, o čem ten příběh bude, měla jsem to jenom v hlavě, žádný napsaný ty. Mm. Prostě ty kapitoly jsem psala všechny na překskáčku. A to se jako by psala, že fakt z toho notebooku jsi pak musela listovat, že jsi třeba napřed napsala něco, co je až potom, anebo jsi tam nechala volné stránky? Já jsem si dala, co kapitola, to je jeden soubor, a takže já jsem věděla, jak to bude postupit. Ono to bylo vždycky označený datem, takže jo. Prostě jsem věděla, 21. října bude toto. Jo. Tak jo. No. A... Neradím vám takto psát, je to šílení. Poprvé jsem to četla, když jsem to dělala korektury. Poprvé jsem četla knížku celou. Tak a poslední dvě otázky od Matyáše. Jak dlouho ti trvá napsat knihu a potom v kolik hodin radši píšeš? To jsme možná trošku řešili, jak to můžeme ještě zhrnout. Takže přátelé, knihu schválně, kdo píšete, tak si píšte od kdy do kdy píšete. Jenom čistě pro zajímavost. Dokud jsem si to nenapsala, tak jsem jako mohla říct, že uvězněný byly napsány za 3 měsíce. Jenže já jsem nepsala každý den 24 hodin, takže by se to muselo počítat na hodiny, což jsem dělala u útěku do Mombasy a to bylo 98 hodin. Mm-hmm. 270-stránková kniha. Mm-hmm. No. A to druhý bylo? No, to jsem zcela nebyla. To píšu a... V jakou hodinu nejraději čteš? To nebudu lásto podnotovat. Čtu nebo píšu? Píšeš, pardon. Píšu. V noci. Od 11 hodin do rána. Já jsem se tomu divila už v tom prvním videu, prostě je to neuvěřitelné. Ale já jak si píšu ty hodiny, tak opravdu nejčastěji psaný bylo kolem 1 hodiny ráno. To někdy třeba si dám pauzu, ještě třeba kolem půlnoci a pak jedu znova. Takže ve 2, ve 3, ve 4 chodím spát. Těžký život spisovatele. Tak jo, to je úžasný. Ano, tak všechny otázky jsme zodpověděli. Děkuji. A hlavně my jsme natáčeli asi 3,5 hodiny, takže jako... No, 3 a 3/4. No a to jako třeba... Ne. No hodně dlouho, takže i vy hodně dlouho jste dali čas do těchto videí. 2 a 3/4, no.
Jenom. Tak jo. Takže moc vám děkujeme za vaše otázky a celkově vám super. Děkujeme i za to, že jste tuhle sérii videí, už tak můžu nazvat s Daničkou, sledovali, protože, jak jsem říkala, byly dlouhé a stalo vás to hodně času. Takže obě dvě děkujeme, že jste do nás jakoby vložili čas a energii. Doufáme, že se vám videa líbila. A já teda Daničce ještě jednou moc děkuju takhle na závěr. Že naště se nám to zpěnku. Přátelé, my už to plánujeme rok a čtvrt, jo, takže... Takže opravdu dnešní den byl velký, já myslím, že jsme se užili. Ještě půjdeme ven a tak se budeme povídat a no. Potom bude noc. Že už teď je tma, my teď máme světla, já jsem ještě uvažovala, jestli ta světla vůbec zapínat. A je to dobře, protože venku už je tma, takže tady taky. Ještě jsou světla. No. Tak jo, tak vám moc děkujeme, mějte se hezky a uvidíme se ahoj. Už teda jenom se mnou, se uvidíte brzo. No. Ahoj. Ahoj a děkuji, že máte mou knížku, to je úžasný. Já prostě nebo pořád náhodou prostě narážím na svoje čtenáře, prostě nějaké člověka jako... Znáte tuhle knížku? Je, tu máme doma, říká páni, to je úžasný, takže jo, děkuji. Ahoj, kdybyste nějakou chtěli, tak mi napište. Čau.